Zdravím všechny, moje jméno je Ondra a já vás vítám u dalšího dílu ze série Bad Dream Home. Tentokrát Load, Load znovu, Chapter 3, Grave Yarde. OK, neumím anglicky, ale to je jedno. Může to loadnout, prosím? Děkuji. Vážím si toho, že se to loaduje. Dobře. Já jsem v hrobě. Doufám, že nejsem v hrobě, protože já bych byl velice nerád, kdyby jsem umřel. Protože já zavřu okno, počkat, ne, nevšímejte si mě, OK, no, je zavřeno, takže to znamená, že mě můžete slyšet normálně, kdo ti doháje mikrofon, nikdo ti tady nechce. Tak, kal, fucking, uklidněte se, děkuju, dobře, takže. Já jsem byl v hrobě a já mám lopatu, takže já mi nechal ty nůžky, on? OK. Ale první, druhý, tahle ten uh, music je velice, velice intenz, takže, táci, a, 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 doufám, že mi neokousl, Okay. Pardon? poče pa, poč, pa uu, okay, první Stišíme to na chvíli Druhý Nemám malíček, první žádný druhý Nemám maliček. První uh, Vidíme, jde tady Díky Už On mi vrátil můj. Ne, oni mi. Wait, what? já nevím, jestli můj malíček existuje nebo ne. Myslím, že mám malíček. Je to kost? Nevím. Ale to není to hlavní. Může mi prosím, někdo sdělit, proč je to tak nahlad pořád, sdělit, co je před mým obličem? co tady vidím, co, co je tohle, mů, jaký čto zmu, můžu zmlátit lopatou, nemů, můžu zmlátit nůžkama? nemůžu se ho. Opři... Já něco říká, že já bych se k němu neměl přibližovat. Jinak už bych jsem fakt neměl přesadávat ruce ptákům, aby. No ti do země. Kost mám. Chceš kost? Já popravdě fakt nechci kliknout na to. OK, jen mě, jen mě kousl pres. Nic jiného se nestane. Mám tě zmatit lopatou. Chceš kost? Chceš nůžky? Chceš víčko od piva? No, můžeš se podívat, nevím. Dobře, já pravě pro mě nemám. Ok, můžu vidět, kolik mám počet mých prstů, protože já bych byl velice rád. Kdybych viděl, ne, tam nechcou. kdybych viděl, kolik mám prstů. Právě pro mě nemám moc prstů. Právě pro mě pořád nebudu mít hodně prstů. A moje prsty pořád neexistují. Tak jo, v pohodě, feeluju, rozumím. Tjok, tjok, ťok. dobrý den, nikdo to vypadá jako věc, kterou nemůžu rozmatit. Ne, nemůžu. Dobře, já mám lopatu, mám nůžky, má, mám hodně věcí, mám přesně pět věcí, ale já nevím za a, co mám dělat, za B, proč co mám, já, něco mi říká, že mám zdrhnout, au vale, au vale, po druhý, tak jo. Au, já mám kitku a můj, co jsem dostal? Status. Pořád bad, you know, that happens, tak jo, co je tohle, deep wounds, ok, a nějaká kitka, dobře, já hodně umírám, tak jo. <coughs> Hvězdička, já pořád kraváci Madoj. To je nějaký, tady je domeček, tady je pravděpodobně další domeček, tak jo to mi má něco, jako sdělit, nebo nevím, tu pryč. Zombíci tady pořád jsou, tak jo. Tuk, nikdo mě neotvírá, nikdo mě nemá rád. You know, feel you, Tady jsem nebyl. Dobrý den, požehnání, momi, momin, momin, Svíčka, cvička, můžu zapálit. a auvalé. A je tady něco, co by, tak když kliknu na každý z těch hrubů, který nic nedělá. Dobře, já jsem akčel docela zmatený, protože já vůbec nevím. Ka nazar, to je ten červík. Tak jo, uklidíme se. Nádech. Víde. Takže, co je můj plán? Pravděpodobně můj plán je utéct odsud. Takže, rozmátím tohle lopatou, nerozmátím. Dacak, chce někdo kitku? Chceš kitku? Nechceš. Dobře, co by se mohl udělat s těma věcma, který mám tady? Já absolutně nemám. Mám, mám, lopatu, můžu zabít ty ptáky. Já nevím, co mám dělat. Regulárně nevím. OK, přes mi fungovat myš, tak jestli. Kysl... Dobrý, už nefunguje myš, let's go. Tak jo, chceš kitku? Okay, očekám, že zapalovat, že to zapálím možná. Poženáte se, prosím vás, na moji ochranu. Já vím, že jsem zrůda, ale pořád si zasloužím ochranu. To je nové, já jsem se zase dostal Kamina. Tady je asi tak sedm různých lokací. Dem, tak jo, to je zamčený. Tak je to zamčený. Tady vidím problém. Další si ptáci. Au, au, au. To je zase nová lokace. Holy, jak moc to je velký. Chceš kitku? OK, dal jsem ti kitku. Dobrá práce. Au, kudla. Au, au. Já jsem zabil ptáka, let's go. Au, au, au. OK, ale zabil jsem jenom ptáka, takže je mi jedno, že jsem. Au, Au, ok, v podě pořád vyhrávám, i že mě kousal asi tak desetkrát, já jsem zabil jednou z nich, takže jsem vyhrál. To je pořád zamčený, já jsem tam dal lopatu, ani jsem tam tu lopatu nechtěl dát, ale dokázal jsem to, pořád je to zamčený. Ok, to vypadá jako když jsem tam měla dát ještě něco, problém je, já nevím co tam mám dát, nemám něco, wait, nemám něco vykopat, počkej, počkej, tady bude něco, co bych mohl vykopat. Je tady miliardu hrobů a mám lopatu, a jméně, jestli nebudu tady na pohřebišti něco vykopávat, tak nejsem taková zruda, jaká jsem. A já. Já jsem ta největší zruda. Jestli je někdo z růda, já jsem ta z No Nemožná bych se s tím neměl chlubit, ale já jsem ta z yeah. Tak jo, ale nic tady není, můžu rozmátit tyhle dveře. Au, oh, mám další, uh, OK, já jsem právě teďka našel další sekci, protože <coughs> jich tady je málo. Takže au, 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 au pohodě. Dobrý den, co tady děláš, moje dítě? Šel si sem, aby si našel uh, zdroj našeho problému? Ano, jsem tady přesně z důvodu. To je blbinková hra. Tak očekávám. Smrt odešla z tohle místa dávno. Před uh, dlouhou dobou. A... Nemáme možnost, aby jsme se dostali pryč z tohle snu, když tady nemáme smrt. My musíme umřít, aby jsme se dostali do pravé světa, do reálního světa. Na neštěstí, smrt tady do nás nenaštívala, ne, nikoho nenaštívila dlouhodobou. Já jsem smrt. A i ty, co byly, ty, co byly loveni těma monstrama, vtipný, uh, jejich nesmrtelnost způsoba jejich utrpení. Well. dává smysl. Já tě právě pro mě zabiju. Já opravdu, je mi to líto, ale já tě právě pro mě zabiju, protože tady je tak jediný, co mě napadá, co, je tady člověk a já většina lidí, který jsem potkal, tak jsem zranil, takže právě pro mě zraním mi tebe. Může si se že lidi tady nemůžou umřít, ale nic jenom my jsme tady reál. Tenhle celý svět je postavený na naší imagination. Na neštěstí je to horší každým momentem. Lidi, kteří jsou vyděšení z jejich vlastních Stínu, tak uh, jejich mysli udělají nový monstra. Tento sen se mění pořád v horší noční můru. Je to hrozný koloběh. Nemusí se, nemusí se o mě bát, moje dítě. Ve srovnání s ostatníma, já se můžu o sebe postarat. Byla jsem tady pro hodně dlouho a naučila jsem se pár tričků. Jestli se pořád chceš, jestli se pořád chceš koukat kolem, tak by si měl se podívat na kryptu. Možná tam najdeš nějaký klus. A ty dveře jsou zamčený se speciálním zámkem. A nemám žádnou, na, nic se nenapadá, jak to zademknout. Uh, já vím, že se říká, že se o sobě můžeš postarat, ale já jsem monstrum a právě pro mě, já jenom, je co, jsou tady monstra, jako ten pták, nebo červ, právě pro mě ten tady ještě není, ale možná tady bude. A pak jsem tady já. Tamto, tam ty monstra jsou děsivý. Já nejsem, já jsem právě úplně nejvíc děsivý, protože já jsem to reální monstrum. Tože ty monstra tam, ty, co jsem řekl, mě zraní jednoduše a já jsem úplný nic pro, oproti ním, to nic neznamená, ok, já jsem pořád to největší monstrum a můžu to dokázat, protože, nevím, jsem prostě monstrum, a guess, nevím, mám i do krypty, tak jo, očekávám, že tohle je ta krypta, která je zamčená, tady něco musím dát, co tam musím dát, nemám žádnou ponětí, je tam kost, očekávám, že tam má být další kost a lepka, Protože to tak nějak bývá v kryptě. Takže potřebuju lepku a kost. Uh, lepka a nějaká jako. I mean. Pořád mám lopatu. Like. Právě pro ně ne, řekla mi dobrý info, takže ji actually nechám bait. Pro teď. Tím pádem to znamená, že by se měl vykopat nějaký hrobek, který tady jsou. Protože něco mi říká, že v těch hrobek bude kost, lepka a pravděpodobně další kosti, které si můžu vzít s sebou. Protože proč ne? Já mám rád kosti. A guess, očekávám. Nevím, nejsem si jistý. Ale kosti, kosti jsou cool. OK, něco musím udělat s tím pavoukem. Co si můžu mu jeho nohy a pak je nechat, aby sežral svoje nohy a pak ho zmučit, až umře. Mám... Já jsem si tak myslel, že ho zapálím, tak použil ne. Na... Tak jo, mám... Feeluju, rozumím, chápu je nejvíc. Boom. Kamarádi? Požehnáti? O, oh, mi nepátrej, pomož mi, prosím tě. Mám klíč. Očekávám, že ten klíč, ale je. Je tady nějaký Ou, oh, ty brečíš najednou, to je zajímavý, že ty brečíš, proč bys brečela krev, což takhle, že by si nebrečela krev a tak jo, tady to odemknu, říkám, že tady to odemknu, říkám, že to prej neodemknu a půjdu sem, to, což taky nemůžu odemknout. Problém, tady se nemůžu dostat, což je problém, mám klíč, dobře, ale což to taky není, tak jo, může mi někdo říct, proč mám klíč, když tady se nikam dostal a nemůžu dostat. O, oh, to je krumpáč, první, za druhý, uh, kde jsou ty ptáci, tady není ptá, tady nejsou ptáci, T a jako tady nejsou nikde ptáci. A jako, I mean, jestli tady nejsou ptáci, to dobře, jsou tady pořád nějaký ptáci. Tak jo, já mám krumpáč. Rozmátil jsem to, protože jsem zruda. Vykopal jsem to, protože jsem zrůda. Vezmu si ty kosti, protože jsem zruda. Ty jsi zombík Mám nůžky. Nazdar. Tři tečky. No, nazar. lopatu, zmlátit ho. Nůžky. Já jsem si fakt už ustří... já myslím, že ty, okej, okay, já opravdu věřím v těch nůžkách, ale jsem si dost jistý, že normální nůžky opravdu nebudou dosilní, aby se ustříhl kost, ale však co, mám da, oh, dobrý, lepka, Ok, můžu se dostat, ty ču... umlátím ti rukou ty hajzle, Umlá... upálím tě ty hajzle, vem si tohle, kladivo, okej, okay. What? Já si ne... ok to je zrada. Já bych byl opravdu rád, kdyby se si mohl vzít... Říct... No, ok, Já... I mean, kdyby se ho opálil, upálil, tak já I mím mean, to bych bral jako výhru, ale dobře, však co? Proč ne? Tak jo. A nevím, proč mám ruku? Můžu si rukavici? No, nope, nemůžu. Ale, to je jedno. Já... Můžu jít sem? Nope. Ale to, co jsem chtěl říct, že mužícem, nemužícem, proč má tohle ruku? Já tu ruku dám tomu pavoukovi, protože ten pavouk, já ho mám rád, i přesto, že je hnusný a nenávidím ho celého mého srdce. Já a ten pavouk, my dva jsme kamarádi. My jsme nejlepší kamarádi actually. Ten pavouk to neví, ale my jsme best buddies. Ne, ten člověk, který je ty jsi tady nebyl, nazdar, ty můžu tě opálit, protože mi se nelíbí, jak jsi tady, ale to je jedno. Tak jo, kde je ten pavouk? Ten pavouk, já, kde je ten pavouk? Ok, já potřebuju se dostat tam, kde je ten pavouk. Problém je, že já se tak nějak úplně nemůžu dostat tam, kde je ten pavouk, což je trošičku problém. A míně si je něco problém, to vypadá jako problém. Pane pavouk, mám to, na. Braško, díky, že to z ruku sežereš, a pak mi dáš tu kost, doufám, a nekou chceš mě ruku. Tak jo, já tě nechám, můžu tě upálit, že o mě nevíš a můžu tě tak upálit, právě pro mě ne. Očekávám, že tohle z toho pomůže na to, ať mu čurnu tu kost. Takže, ty žereš, takže já se nějak musím zbavit tohle hajzla. I a mean, je tady kladivo, je tady, to, je, je tady hodně, je tady dokonce i jed, tady je tolik věcí, čím by jsem se tohle mohl tohle parchanta zbavit. Ale neudělám ani jedno, protože já nevím, já jsem asi morální bytost, ty vole. Nebo já si to nedokážu opravdu vysvětlit, jak jinak by jsem se mohl zbavit. Ok, já vím, že mě se tady nelíbí, kolik těch ptáků tady je a že jsou ty mrtvý ptá... že ty mrtví jsou taky ty... <laughs> že ty ptáci jsou taky mrtví mě štve, protože to možná znamená, že kdo bude mrtvej, bude i já. A já nemám rád být mrtvej. I přesto, že tohle je sen a já doslova nemůžu umřít, tak či tak, já mám rád svoje prstíčky. Takže jednoduchý. Nepotřebuji to rozdělovat. God damn it. Okay, já tak nevím, co je další. A my já samozřejmě úplně nejvíc vidím, co je další, ale nevím, jak mám se dosáhnout toho, aby se to vyšlo, což je problém. A oh, já, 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 co jsem sebral, co jsem sebral, co to je? Rotten meat, zkažení vás, může mi kurde... OK, mám další věc, oh! Mám to, mám lepku svoji, let's go. Oh můj bože, znamená to, že... Wait, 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 to je big. To je huge, to je úplně nejlepší, to je úplně nejvyšší, to je úplně big, to je strašně tak strašně velký, že ani nevidím přesto, jak je to velký. Teď jen se potřebuji zase dostat spát sem. Díky, prášku. Ty ani nevíš, jak tě miluju. Nepřibuduj se ke mně, nebo tě zabiju. V tak jo. Takže mám to, můžu jít na tu kreptu. Uh, ještě se tam nějak musím dostat, ale to vyjde jednoho dne The tady. Let's go. Boom, bada, bimba, kosa, jež to je kosa, dejte mi prosím tu kosu, právě pro mě ne. Zapalím svíčky. Bude ze mě fakt regulární smrt. zbene moriendi. Tak jo, co to znamená? Nevím, neumím španělsky, i přestože to je latinsky, to je jedno. Ok, co to znamená? Chceš víčko, vole? <laughs> Právě nevím. Ne, oh, what the hell? Have, uh, já, um, já, ta je, oh, to je tma najednou a já ne, kdo rozsvítil ty svíčky. Ok, ona je tma, ty pořád brečíš, you know, nazdar, červíku, máš to dobře, to je dobře. Tak jo, tady jede Nazar. Hmm. den přijde po noci, to dává smysl, lidi začínají se proboužit z jejich snů, zkus nějak zastavit tu noc. Možná, ti to dá nějak, možná nám to dá nějaký tipy. Okay. Jak mám, vole, zastavit no... P slunce přijď, vole, nebo... Jak mám zastavit no... Může mi někdo říct, jak mám zastavit noc? Dobře, tak jo, a uh, sure. Uh, já mám nějak zastavit noc, protože, vle, já jsem regulární... P to je pryč, za a druhý, můžu jít sem... No, já jsem třem... těch, jo, já tam chci. Nemůžu tam jít. Za důvodu. Dobře, ještě než nejpůjdu. Pavouk, pavouk žije, Mám, mám vězdu, seberu hvězdy a budu mít noc, nebo očeká, já tak nějak, to je asi taky jediný důvod, proč jsem, co mě teď napadá, takže to jdu přesně udělat. Další vězda, OK, další vězda, OK, další vězda, OK, tady není žádná vězda, nebo jsem slepej, takže půjdu s tím, že tady není žádná vězda. Uh, počítá se ta hvězda, co byla na tom obrázku, tady, you know, you never know. To si píš, že se počítá hvězda, wow, ok. Nebylo to pět hvězd, tam bylo u té krypty něco s pěti má, takže aj, I... ok, já, uh, ďáble, satane, přijď ke mně a vem, já jsem satan, no to je jedno. Jeden? Chceš ruku, ruka, chceš fíčko, nebo, ne, já jem... Čuk, Já jsem mrtvej? Právě pro mě jsem mrtvej. Halo? OK, možná mi někdo právě rozkousl mojí kost. A oh, to není dobrý. A oh, to... I mean, jestli je něco dobrý, tohle něco není zrovna z těch jiných. Já jsem měl zastavit noci a něco mi říká, že jsem udělal tu noc asi tak desetkrát horší. Takže je to je problém. A I mean, jestli je něco problém, tak to je jakoby. Oh. Jaký hajzl mi ukradl moji lepku? To byla moje lepka. Máš moji lepku? Já tě zabiju, jestli máš moji lepku. Pamatuju si to. OK. Margaret. To jmenuje teďka Margaret. Margaret, má když nemáš moje, moje lepka. Lepka moje. Můžu to využít, můžu využít tomu pavoukovi. Je ten pavouk. Tohle to pořád je stejný. Já Don't follow me. OK, tak jo. Uh, první pavuk, můj pavuk, si bráško, bráško, Honzo. Doufám, že se máš dobře, Honzo. Já vím, že ze začátku jsme se moc neměli rádi, že jsme ukousli moje prstíky, ale Honzo, já tě mám rád. Děkuji, že jsi mi vykousal kost od toho zombíka. Vážím z toho velice hodně. Takže, Honzo, já jdu pro nás týpka, co mi řekl, že ho nemám pro nás OK, Honzo, nazdar, mě se dobře, mám tě rád, tak jo. To yeah, je Honza. Další. Margaret. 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 Eh, Margaret. Margaret. musel si ji potkat, nějaký schovací místo, musí mít schovaný něco strašně důležitýho, ok. Něco tak důležitýho, cenouceného, že to sem přinese smrt, ok. Já tam nemůžu, takže jsem v háji, ok, já, já, nevím, něco, já jdu... tohle, co to je? Pís... What? Já mám gumu? Já mám gumu, já mám... Gu to je... Tohle to je obr... Můžu... Margaret, můžu tě vygumovat? Mám gumu. Našel si část gumy? To je ono. Smrt vygumovala lidi z tohle z toho světa. Možná kdyby si našel další části té gumy. Dokázal si to hodně. Prosím, pokračuj v tom. OK, tak jo. Dobře. OK, mám gumu. Dobře, dobře já? Já mám... Tak jo, to očekávám, že mám nejdelší další části gumy. Tak jo, můžu náhodou, Nemůžeme nemůže mi ta mužice. Já vymažu dveře z týda ex... A kdyby jsem vymazal tu existenci, tak jako by to bylo v čilu, ale v Jinak já mám tohle, nevím k čemu to mám, ale mám to. Ok, takže mám najít další gumu. Nazdar, tedy, jak se máš? Prosím, neboj se. Já, já se má. Ma... Víš, s kým mluvíš? Jak se mám já? Ja? Víš, s kým mluvíš? What the fuck? Neboj se, neboj se tě. Rozné věci se tam stávají, ale tady je to nice a uh, bezpečné. Komu, ke komu to mluvím? No to si kurde neví. já jsem ten... Já... Ty jsi mě nazval šika... Já nejsem šikanátor, já jsem tyran, já jsem zruda, já jsem fucking diktátor. Já nejsem žádný, ale nějaký blbínek, vole, kte... Slyšel jsem, že si udělal špatné věci v nemocnici. Hej, OK, dobře. Jak můžeš vědět, že ten člověk, který mu jsem ustříhl prsty, byl dobrý člověk? Nevíš to. A snažil jsem se mu pomoct. To není moc, uh, to není chování hodného člověka, nebo ne, hodný, hodný polite není hodný ale nechám tam hodnýho člověka. Měl bych sem se být, já bych sem se měl stydět. Já. já, jsem ta největší zruda na celém světě. Já bych se měl stydět, máš naprosto pravdu, že bych se měl stydět, ale to mě nezastaví v tom, se nad sebou nestydit. protože jsem zruda, já nevím. Tvoji rodiče by neměli šanci. Já nevím, co je jméno, nevím, jak jsem starý, nevím, odkud pocházím, ani jak můžu vidět svoje rodiče. Blbínku. OK, jednoduchý. Máš. Já nevím, jestli mám rodiče. Já nemám, ale můj kamarád je měl. Cool, úžasný. Zeptal se mě, aby jsem se o ně postaral. Oni spí v hluboce v podzemí asi? Není tady moc práce s nima, ale bylo by to lepší, kdybych měl svoje vlastní tělo. Někdo mi to ukradl a teďka mám jeden tohle z Well, that sucks. Nebylo to hodně nice? Well, that sucks. Můžeš mi podívat po mojem těle? OK, sure, proč ne? Můžete pak zabít za to, jak seš drzej. Tak jo, potřebuješ tělo. Já nevím o tom, že jsem tady viděl nějaký tělo. OK, budu to upřímný. Žádný tělo jsem tady neviděl. Ale já ti můžu sehnat tělo. Margaret. Asi mi nedáš tvoje tělo. Nevadí. V pohodě. Já pořád tě mám rád, Margaret. A někdo si. Chceš tělo pavouka? To by bylo cool. Mít tělo pavouka. To by nechtěl mít tělo pavouka. Právě pro mě, já bych nechtěl mít tělo pavouka. Ale to je jedno. Vím, že v nemocnici si měl si část tvého těla, ale v pohodě. Myslím, že teďka se rovnou sice asi nedostanu. Ahoj oh, já můžu Oh, well, well, that's cool. To je srdce, to je mocha, OK, cool. Já jsem tady, proč jsem tady? Já ne. Oh, tohle to můžu zapálit někoho. Nazar, uh, oko, oči, můžu si vzít oko, to většinou je dobrý nápad, si vzít oči. Tak jo, něco mi říká, že to udělal tedy, ale v pohodě. Však co, já nemůžu, I mean, já jsem sám, zabil hodně lidí, Oh, uh, myslím, že tady je mrtvej. A I jestli je nikdo mrtvej, tak je to tenhle týpek a právě tady, takže to není dobrý. OK, tady, já vím, že mo, mo možná... No, nope. Okay, tak to je zhrada na nejvyšší úrovni. Tady aspoň by se mohl být nějak užitečný, když už nejsi užitečný, you know, ale však co, pojď. Oh, na star. Uh. Julie? Jseš Julie? Já ti budu říkat Julie. Julie, jak se máš? Julie, je krásná, jako vždycky. Takže já, uh, Julie, já tě vymažu a odejdu. Tak jo, e, dobře, dal jsem ti jméno asi tak na 5 sekund a pak jsem tě vymazal z existence. You know what? Taky to je, jsem zrůdá, takže why not, OK. To byla tím pádem kapitola 3. Já jsem tu natačil 40 minut, holy shit. A já umřu. Editování tohle, to je jedno, OK. Takže další je, další je les, OK. Takže, ale to je oko, by the way, to je no. Ale, jak říkám, bohužel to je všecko pro toto video a uvidíme se u dalšího videa. Bye bye!